приготовлен. Йотунстар є тарі перед нами. Ale tady máme i drahu, výjimečně. Tady by to nemělo tolik odskakovat. Dobře, pak bychom točili. No, to zase, když jsem to zazumoval, tak zase tak blízko není, no. Boşver, boşver. Peki, tamam. Počkej, jsi daleko. Jo, máš tam nějaké dvě pecky. Jo, tam vpravo je ta řeka. A to je která teda? Pokud dojde k tomu bombardování, tak se fakt to budu odhazovat dřív. To bylo hrozný to, co jsem viděl včera. Ta jedna dokonce skončila tam až někde v lesíku. Ty tvoje lépe vybouchly. Jo, když to, jedině jsem si neskontroloval směs, ale stejně mi pustilo. Jo, je to znát trošku, když se manevruje, že trošku se houpe. Kontakt před náma. Kontakt, ano.
Tady to vypadá na nádraží, nebo ne? Tady trošku za řekou. Ne, ne. Dobrý, můžeš přidat. Bude někde ještě hodně dál. Teď jsou tady nekonečně lesy, začínají. Tak ty zatím nevidím. Dálce letiště, nebo co to je? Hangáry tam vidím. To je jejich už? Určitě. Tak tam budou mít někde ty pozice. Tady je ta draha. Tady mírně vpravo. Bevko, Bevko, na na. Odhodil jsem. Tady točí. Je za tebou, za tebou, za tebou, teď, střílí po tobě. Jsem za ním. Neví o mně. Když tak za tím toč. Sakra, jsem levej. Střílí stále. Zasáhl jsem ho. Ale ty taky pěkně kouříš. Drž se za tebou, za tebou.
Jsem za ním. No tak už padni, teď dostal takovou dávku. Jo, jo, je můj. Já jsem odhodil, takže musím vrátit. Aha. A kdybych tě mohl naložit ti... Já se musím teď zorientovat. Teď nevím, jestli nejsem nějak poškozený, myslím si, že ne. Já jsem tě, fakt jsem byl strašně dlouho na boost, na boostu. Vidíš, jak na té mapě prostě i ty barvy jsou nějaký jiný. Ale on si, to si neviděl ty nejhezčí to, tak tam mají i ty pole a to je taky moc pěkný, ty Kobani. Tak, takže, ježiši. Je, i ten podvozek, než se stáhne, jsem na něj zapomněl. A na... Ty jsi ve vzduchu? A ze stejného letiště jsi vzletal? No, jak jsem mě předtím. Jo, Ivanovsko je asi.